Proč to dáváte pryč? Co děláte? Proč to dáváte pryč? Pane, prosím vás, si to uklidit. Jo, tak to jo. Já jsem se lek. No, víte, 15 let, nebo pardon. 12. 12, pardon. Takže potřeba. No ale to je uklízený, když na tom nic není špatného. To ten prach, pane. A trošku. Tady jezdí vlaky. Já vím, no tak, ano. Je ještě tak paradox, že já tež mám dneska ke všemu narozeniny. No, vidíte to. Něco starší než... A máte hadr? No tak ono by to stačilo i rukou. Děkuji, Tuško. Já jsem se bál na to šáhnout, abych to nerozbil. Akorát jsem kytičky dával vázu zpátky. Kytička, která spadla. Kde to je? U Hřiněves. Když zadáš do Google, pomníček Ivety Bartošovy, tak ono tě to tady navede. Jo, už je to 12 let. Ach jo. A ta svině novotnej se zapálem furt nejsou potrestaný osudem. Furt. Kde jsou mlýny, kde je karma, nic, osud, nic. No to vím, že mám pravdu. Ji zničili přes bulvár. Kdo by to vydržel? Non-stop u baráku. Pan to hezky uspořádá hezky a se takhle hezký tyhle ty andílky pospolu.
Jo, já mu pak poděkuju, až to tam dá celý zpátky. Já jsem se strašně lek, když to dával pryč. Jako palasa, co? Stebáci, jak nás tam podívají. No. Jsme tam večer něco přinesli. Ne, děkuju, že to uklízíte. No to bylo špinavý. No. Já jsem se bál na to šáhnout, protože abych to nerozflákal. Hezky jste to uspořádal. Letos poprvé jsem nepřines nic, protože jsem na to zapomněl i svíčku, ale on jde za chvilku, přijede kamarád a ten bude mít vždycky svíčku navíc, takže ji pak zapálím. Dole trafika zavřená, ta byla pryč, tak jsem nemohl koupit ani svíčku, ani kytku. A nebyl jsem sám, kdo tady nic nedal, takže snad mě to Jivetka promine. Předtím jsem dělal ze srdíčka ještě když tady nebyl hrob, tak jsem dělal ze srdíčka, když tady byl jenom ten kříž, tak ze srdíčka jsem dělal svíčky, ale to hořelo chvilku, to nebyl takový vítr jako dneska. Hlavně, že ji máš v srdci, no to mám. Strašně se mě po ní stejská. Abych se nerozbrečel, tak vzpomínám na hezký koncerty a po koncertech a autogramiády a písničky, no taky Vedku hraju denně, že jo, jako Haničku. To furt zasíná, co? Myslím, že mu to tady zapálí.
Mária, který je zápalek koloně. Václava Havla dali takový tam, všechny tam házeli. To je hrozný tady čekat na přejezd. Ano, to jsem já. Nefalšovaný, to jsem já. Ahoj Lindo, děkuji za moderování. Ježíš, ono je 7, ono je 5 hodin odpoledne už. Tak sakra, kdy ten Johnny přijede. Ahoj, Kuby. Jak jsi tady dlouho? Od 3. Ne, po 3. hodině nějak. Po 3. hodině nějak. No, už mě přišly vzpomínky s Honzou z Loňska. No, a kde seš, Honzo, letos? Co se stalo před 12 lety? Umřela nejskvělejší zpěvačka Ivetka Bartošová. V tento den 29.4. V těch svíčky, v těch, jak je to zahalený, tak to naštěstí hoří. Ne, urničkách, jak se to jmenuje. No, já chodím každý rok, Hedviko, ahoj. Sice na ní myslím furt, ale sem ke křížku chodím každý rok a občas na hrob. Teď nevím, jestli je v Říčanech nebo v Uhřině vsi, ale já jsem tam vždycky šel s Honzou.
Ne, žádný zasraný rychtář. Zasraný Novotný a ten... Ježíš, jak se jmenuje ten Pazlnech z druhej. Zničili ji přes to, zničili přes bulvár. Novotný a zapál. Žádný rychtář. Ten nikam jel. Ne, Macora taky ne. Ten jí měl rád. Chce si opřít o to. Byli jsme u toho vlaku, když se stalo. Já jsem byl v práci tenkrát na pumpě. Málem to se mnou seklo. Jsme domů do To Meneše. dobrý, že mě kýváte, ale takhle kdybych stál a někdo něco dělal, tak mu jdu pomoct. Tečka. No, vy jste chtěl No, pomoct. dobrý. No tak vy jste byl akční, tak on ani To ne nechtěl. jako akční, ale to nechtěl. nepochopil. Vemu z jedné strany, z druhé strany. Ne, teď jste to dělal šikovně, tak Prázdná, tady to snad nevydrží, to všechno hořej. Je to trošku odpřený, tady bývá hadr. Tohle bude za 2 dny pryč, to živý, že jo. Oni si to vemou, že jo? To nevemou, no. Nebo potom do něčeho do vody, ale má to za 620, to se jim dá to celé dá. Tady ty vlaky jezdí 100, no. Ty trvají asi 10 minut dole. Že tam stojí elefant a když se to rozjede, no oni jsou oba dva tak na hlavu. tady to trvá dlouho, no. A tady pár lidí jelo na červenou tady. Přesně tak, škoda, že zemřela. Přesně tak, oba dva jsou divný. Na prášky na hlavu. Jsem si postavit. Jo, už mě brní noha. To je rok 2014. No, pán to uspořádal takhle jen krásně. Je to v pytli, no. Je no. Se vždycky tak leknu, jak jede ten vlak. Fuj.
A ten Sejvud se to nemohl ubrzdit, jo, z téhletý rychlosti. No, jak se to stalo? To ani z jedné strany. Tady boural taky ten kamion, jestli se nepletu. Tam přesně věděla, že tady šílený. Že on tady dostal vyset, naboural vlak sem, do té zdi naboural. A tady je táhlej oblouk, no. Máme lidi si může poděkovat, že až se museli také koleji. To bylo za tím obloukem, to bylo. Ne, je to jedno, ale že ten člověk buď skočí z mostu, nebo se utopí, nebo ten skočí pod vlak, ale vy určitě tady nebudete čekat, jo? Vy jste tady někde zblízka? Vršovice. To je taky 10. Vy jste tady... Já jsem taky z 10, ale z Malešic. Jo, máš. Tak mohla 10 je taková jako Ne, větší veliká, ze no. čtyřkou, ne? V Vršovicích budou tramvaje. To sem jezdí lidi z Moravy, takže jako nějaká Praha není nic. Ty 4 autobusy a to je slabší. Ale oni hrajou často jako haničku, že jo. Sepešti už je taky to... A po delší době Karla Kryla, i když ne přímo jeho, ale tu jeho písničku. Jo. Na ten Břevno chodí dost tam někde. Karla Kryla. Takže udělejte vzpomínku na Ivetku Bartošovou, puste si její megahity Léto, Tichá píseň, Víš lásko, Ve jménu lásky a co mám ještě rád za písničky, Líposta leta, Můj Monte Cristo, Ježíš těch hitů je. Moc přes minulost zpívá Bílá pro boha, ne Ivetka. Pomněnka Ježíše Kriste, to je nádherný, no. Tak schválně, jaký máte rádi písničky Ivetky? Když ona má tolika těch. Málo mě znáš, ano. Album Blízko nás 1986. Tři oříšky, no jo, Ježíš, asi jak bych mohl zapomenout. Ahoj, drahuško. To nevím už, jak to mám držet. Čau, Marcelko. Ježiš, já mám žížu. Bože, Johnny, kde seš? Čekám, až ty dva blázni odejdou.
Ježiš, oni se tam zase hádají, bože matko. Ach jo. Ne, nejdu natáčet gastrocestu. Dneska je 12letý výročí úmrtí Ivetky Bartošové, zpěvačky. A bohužel nepotrestaný svině bulvární, kteří ji tam dostali do hrobu. Nebo do nebíčka. Silvinko, ahoj a děkuji za křídla. Demašku, ahoj. Ne, to není pravda, rychtář za to nemůže. Za to může svině novotný s rychtářem. Teda s rychtářem ne, s zapálem celý denně propírali bleskem, bulvárem. Nikam nejdu. Čekám na Johnnyho s kamarádem. Protože naschle. Každý rok chodíme s Johnnym, ale nějak dneska jsme se nepotkali, tak já čekám na něho. Všichni tři, no, tak jako... My to zvládneme, jo. Duety se Sepreším, nebo duety s Mukem, celý album. Blázni odešli, tak konečně můžu. Sakra to neschvaluje komentáře. Maria. Já se vždycky tak leknu, jak jede ten vlak, tyhle, to je šílený, fuj. Asi fešák, no tak tady nejde o krásu. Sice mě je strašně líto, že nemám černou košili, že už je mě malá, tak jsem si holt musel vzít bílou, no. Ona to udělala před svýma narozeninama. Ne, Ivetka se narodila 8.4.60. Ty vole, jo, se hraje 68. 66, teda doufám teda. Už si ty datumy. Rychtář má dneska narozeniny. Kdo to je, pane bože? To si snad děláš prdel, ne? Několik slavíků, několik centítí, celá stránka A4. Ty nevíš, kde je Ivetka Bartošová? Já právě vím, že to udělala na jeho narozeniny. Ale já si osobně myslím, že rychtář za to nemůže. Může za to bulvár, který ji tam dohnal. Blesk, ježiš, jak se ty hnusný bulvární jmenovali. Plátky.
Super.cz a jim podobný. Nic, já to jdu ukončit, protože zase na mě jde brečení. Mějte se hezky. Vzpomeňte si na Ivetku, zahrajte si její písničky a já nevím, jestli večer budu dělat stream, protože já mám dělat letáky, ještě mám pracovní povinnosti a za druhý jsem z toho docela mimo smutnej, takže spíš zítra budu na streamu. Mějte se hezky a pá.